Zdravím vás všechny u dalšího videa ze hry Red Dead Online. A teďka si půjdeme splnit příběhovou misi tady za Moonshinera, která se jmenuje Where there is smoke, there is firewater. Tak jo, zkusíme to a jdeme se na to podívat. Figure it's only polite to repay the favor. There's an old stash of explosives, the good stuff. I'll show you on the map. That should make short work of any stills they're using. Plenty of routes in there. You could hijack their supply wagon. You could even go by river. But I'll leave that to you. It's time to hit them hard, where it hurts. Tak jo. Tam jít do Scarlet Meadows. A jo, dobrý, ono nás to portne, takže jsme jenom kousíček od té lokace. Fajn. Radši vezmu Lancaster Leader, protože tady to asi nebude úplně easy. Kdyby se nechali sami střílet. Budu dávat celkem velký sady. Ale... bude asi to místo, že? Nebo kam to kruci ukazovalo jako? Kašlu na něho. Ale tady je nějaká sběratelka, nebo to je ta Megina jedna? Vidíme. Ty vole! Na takovou dálku, že nejsou ani vidět, do mě střílí. Tak jo, máte, co jste chtěli. No, tady máme ještě teda... ...i time. No nevím co, jak se to vyslovuje správně, v angličtině řekli, že je to tymián. Tak, musím to vzít tady tu dýma teď. Tady už budou ty výbušniny? Jo, budou.
To je ono. Teďka musíme teda infiltrovat dva ty kempy, které taky jsou palický a půjdou nám do řemesla. Vypadá to, vypadá, tam ještě zůstaly ty dvě mrtvoly, tak mohli zkontrolovat a vybrat je. Tak, jdem dál. To tady bylo. A jo, to jsou jenom ty clues. Vlastně ty stopy, které nás pak navedly k té finální bedně. Asi nějaký kus celkem cesty. Divočák dostal pěkně na jedničku. A to nemám ani bolt action rifle, to mám jenom Lancaster repeater, který používám na lidi. Celkem zajímavý, že to šlo tak lehce. To neubralo hlavně kvalitu. A, ale já s tím teď nemůžu dělat. Kašlu na to teďka. Jo, jedeme dál. Jsou loďky? To je pěkný. To pořádný kempy kruci. No, on byl už pěkně blízko u mě teda. Tady ten barchant. You think you can
To je přebít. Budu tam muset běhnout, prostě nic jiného tady není. Jo, dobrý zatím. Zatím to jde pěkně. Ale tam je schovaný zmetek. Teďka by to chtělo ten dynamit. VTF, ono to nebouchlo. Cože? Tak je to normální tohleto. Aha. No jasně. No takže jsem si vyčerpal dva své dynamity, no. To nevadí. To se dá obětovat. Tady je ještě jeden borec.
To... Vidíte, jak umístíme další dynamit. Zapálíme rozbušku. Tak, nádhera. Ještě tady jedna pálenica. Tak je to, tady ten kemp máme vyčištěný teda. A jdem se podívat i nám dál. Já asi kašlu na loďku, protože i s tím koněm je to rychlejší, si myslím, většinou. Ale tady ten pták je hodně ceněný, toho vyberu. Doufám, že mě nezabijou přitom. Ale to jsou svině, oni hnedka naběhnou na mě. Tady už je to jenom... A už to není ani jeden. Tak, co je tady zač teďka? Tady je jedna palírna. No, ještě budeme dynamit zapálit. Pryč. A tady někde bude druhá teda ještě. Bude asi vevnitř. Nebo ne? Mně přijde divný teda. Hodně divný. Jo, tady je takhle zašitá.
Dobrý, a teďka už, jo, vrátit se do svý chaty. No ale neříkej mně, že budu muset jet celou tu cestu odsud až ke svý chatě. To je úplně na druhé straně. Ale moje na ty Great Plains, kde mám chatu, tak jsou úplně na opačných stranách od sebe. Oni to myslí vážně? No ty vole! Tak to se posrali, ne snad? To není normální tohleto. Jako tady člověk ani nemůže využít fast travel nebo co. Ale nikde se tady nezobrazuje, takže asi ne. To snad není možný ani. Ty ze mě jenom střílí, určitě. Jo, ježišmarja, už jsem se řekl, že to fakt pojedu celou tu cestu a ono vás to takhle odjedete kus od toho místa, kde jste to vystříleli a vyhodili do vzduchu a ono vás to pak samoportne na konec té mise. Nebo aspoň tak se mě to jeví zatím. Takže si myslím, že to tak je. Jo, jo, jo. Tak to je dobrý, aspoň že tak. Send a clear enough message. I'd say you've earned yourself a drink. Thought I'd find you here. What the hell you think you're playing at? It's all right. That was a real dumb move. I don't know what you're talking about. Možná to ještě nebude konec. You know, all them years, I never realized just how much a coward you really are. You go to hell, Maggie. Oh, I already have. And let me tell you, you will like it. Look at these bastards, Danny Lee. You think they'll give a single damn about you? I mean, who's this sap? Bartholomew Braithwaite. Yeah, I know who you are. So your family's running moonshine now, huh? How the mighty have fallen. You're finished. Stay finished. Oh, I swear next time, you'll burn for good. You know, next time you should send someone more intimidating. Don't you worry about that. Come on. Thanks for stopping by, fellas. Oh, I've barely even started. Come on, let's have that drink. Slušný, slušný. Tak jo. Tak si teďka můžeme připít. Všema. A vypít. A jo, měli jsme tam takový závěr cutscénu, kdy tam vlastně přišli nějací díp. No jeden byl Braithwaite, to byl nějaký zástupce ty obrovské rodiny, kterým tam patří to sídlo. Plmoin. Kousek od Road. A ten druhý to byl nějaký ten Danny Lee, kterýho jsme tady měli naštvat, nebo ten jeho biznis mu zhatit. Takže, já myslím, že se povedlo. Že je to dobrý. Výborně, jsme na 30 dolarech. Což je vlastně minimum, co tady můžete mít.
Vám, co tady máme ještě za věci. A já asi udělám tu Evergreen Moonshine. Jo. This will be a little out of the ordinary, yes? Tak jo, no a to bude asi z toho videa všechno. Já vám děkuju za vaši pozornost, za sledování a uvidíme se u dalšího videa. Já se budu snažit plnit tady ty příběhové mise a možná mezi to hodím sem tam návod, jak udělat daily challenge a podobné věci. Tady jdou dobře. Tak jo. Mějte se krásně. A čau.